Raz, dva, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Je jich 8. 9, 10. Takže jich je 10. A jída. Ach jejda. Mami, mám dolů. On chce asi ven. Ty chceš ven? Tak počkej, ti vydám. Pojď. Štěňátka jsou pěkné. Tak. Táno, vyfotíš si mě? No, fotím tě. S štěňátkem. Tak. Jsou pěkný. Hlavně ty jejich hlavičky. A jejda, už je druhý zbuzený. No, oni se jenom tak převalujou. To je tak, jak ty taky neležíš furt jenom v jedné pozici. Vojtišku, opatrně. S nima.